This video is brought to you by EA Game Changers. Dneska tady máme overview lomenu recenzi hned na 3 nová DLCčka pro hru The Sims 4. Ahoj všichni, tady je Adam Main. Je tomu tak, ne jedno, ne dvě, ale rovnou 3 nová DLC vyšla pro hru The Sims 4. A nejen, že se teda jedná o nové DLCčka, ale jedná se vůbec o nový druh DLCček. Do dnešní doby jsme měli velká rozšíření, trošku menší herní balíčky po té kolekce a nyní přibývají takzvané výbavy. Ten český překlad je zvláštní, ale dobře. Pak myslím, že to jsou kity a vy už pravděpodobně nyní vidíte trailer na tyhle ty 3 nové kity. Výbavy. Tyhle výbavy se dají pořídit zvlášť. Každá stojí $5, což je okolo, něco okolo 110 korun. O tom si přece jenom povíme za chvíli, z začátku, než začneme tohleto hodnotit, tak se musíme podívat, co to vlastně pořádně obsahuje. Ale než se na to vrhneme, tak vám samozřejmě připomenu, že můžete dolů hodit like a napsat komentář, přece jenom mě hlavně zajímá, co si o tom myslíte nyní, když nám to celé hezky vyšlo, a taky se nezapomeňte přihlásit k odběru, ať vám podobná videa neutečou, ať vám třeba neuteče nějaká soutěž o tady tyhle ty nové výbavy. Začínáme, vítejte u výbavy The Sims 4 Retro Styl, naberte fyzičku stylově, vyrazte do pozelky nebo si užívejte pohodu doma s těmito pohodlnými sportovními kousky, které čerpají energii z jednoduchých 90. let. Pochlupte se jasnými barvami, modulárními tvary a nečekanými detaily, které zajmou na první pohled. Nasaďte klobouček na hlavičku, děti je sice možná na poprvé ještě nezažili, ale teď konečně mohou objevit neonové radosti z minulosti, oblekněte si je ve velkém stylu, kbelíkové klobouky pro všechny, ty vypadají docela zajímavé. Pak tady máme venkovská kuchyně, pohodové vaření, postavte si míkům vysněnou kuchyň pomocí nové řady pultů, ostrůvků, skříněk a nejrůznějších doplňků. Drobné detaily vdechnou předmětům kouzlo, které ještě doplní různorodé barvné palety. Domácí atmosféra, není náhodou, že kuchyně vybývají srdcem každého obydlí, veškerý jejich obsah slouží k vytvoření hřejivé atmosféry. Přispívá k tomu klasický nábytek, klasické dekorace i materiály. A nakonec pravděpodobně pro mě třeba naprosto to nejzajímavější, ale právě o tom tyhle ty výbavy mají být, že každý si vybere to, co chce, velký úklid, braňte se náporům prachu, všechno to začíná drobným popraškem, který přechází v hromádky a potom si začne žít vlastním životem. Pokud si mici neuklízí, jejich obydlí se rychle zapráší a postupem času také víc a víc zašpiní. Takže poprvé vůbec tady máme vysavače, kde jsem se, jasně měli jsme automatické, my jsme tam rumby, ale ty přece jenom nebyly tak úplně na všechno. Uklidte nebo se nestyďte, prozkoumejte 2 nové aspirace. Ježiš, to jsou s tím aspirace, ok. Simíci, kteří touží po bezchybné čistotě, se budou snažit udržet své bydlení bez poskvrnky, zatímco simíci toužící po špičkové špíně se vyžívají v nástupu nepořádku. Veselé vysávání, pořiďte si v režimu stavby velké ruční vysavač a zahájte své tažení proti invazi prachu. Zjednodušte svým simíkům domácí práce a proměňte je v zábavu, pomáhat mohou i děti. Rovnou tady hned na úvodní stránce nám pokud balíčku, jak vidíte, tady tohleto, všechno, co už můžete koupit. Si nyní můžete právě koupit i ty výbavy, jsou takhle zvlášť, musím uznat, že mají opravdu krásnou grafiku. Jako ten, kdo udělá tyhle ty náhodovky, tak klobouk dolů, ten izometrický pohled je luxusní. Takže já mám tady nějaké nové oblečení. To je ta je jedna výbava, pak tady tohleto, druhá výbava, tady máme tu kuchyni slibovanou a nakonec výbavu velký úklid. Začneme tedy postupně, já bych začal teda jako obvykle třeba recenzujeme kolekce ve tvorbě Simíka. Výbava Retro Styl nabízí 23 kousků oblečení, které jsou inspirované 90. lety. A hned první výtku, kterou jsem na tuto kolekci slyšel, nebo kolekci, říkám to špatně, výbavu kit, budu říkat jakkoliv anglicky nebo česky, to je na vás, a je to, že tady je nepřiberné množství oblečení pro ženy a ne příliš mnoho pro muže, což je docela zajímavá výtka. Výváři se hned proti tomu ohradili a řekli vlastně to, že tohle je ten styl výbav, jaký bude. Zatímco třeba u kolekcí a rozšíření herních balíčků se musí striktně držet nějakého počtu, to znamená, že musí vybrat, já nevím, řekněme 60% oblečení pro ženy a 40% oblečení pro muže, aby to bylo správně rozděleno. Tyhle ty výbavy mají být právě dělány, takže se zaměří na určitý směr, na určitou dobu, na určitý styl pro určité pohlaví a
jak to mám říct, vytěží to maximum, ano, to oni z toho těží maximum tím, že na to prodávají za ty největší peníze, ale chci říct, že nám to vytěží z toho stylu nejvíce a nabídnout všechno, co jen můžou. Máme tady dokonce i ten slibovaný gbelíkový klobrc a já musím říct, že je to pravděpodobně jeden z předmětů, který budu často používat, protože jestli se něco povedlo, tak je tady tohleto. Není tohleto nějaká značka? Jo, myslím, že tohleto má Tommy Hilfiger. Ale ne, nevím, jestli na tom, ale velice podobné mi to připomíná. Co se týká tady tohle třeba těch společných, tak musím říct, to jsou obecně naprosto fádní, nezajímavé kousky. A nic z toho není, tohle tlačku tenisově, kdyby já jsem tam ten tenis, ale není. Je toho dost barevné. To vidím hned, jakoby začátku hodně, ale samozřejmě bílá černá nemůže chybět. Jako třeba tohle je fakt hustý. Ok, tohle vypadá jako kus nějakého downloadu, který by si stáhlo. Dobře, tak jo, něco by si z toho možná vybral. Máme tady dokonce i nějaké nové celé outfity. Tak se možná můžeme podívat. Smělé záhyby. Ne. Tvrdý trénink. Ne. A to je všechno. A to je tohle všechno. Prostě žádné doplňky nebo něco takového tady absolutně nemůžeme v tomto hledat. A přesuneme se tady na muže. Máme tady dvě nová trika a mám pocit, že tohle jsem už někde viděl. S tím fanny packem nechci kecat, ale ten fanny pack už byl. No. Tak ta podoba tam je dost znatelná a dost viditelná, nevím. Inspirace jde vidět a ta tam Bikča, která je hodně dobrá. A jo, dvojité zip, 90ky, tam to vidím. A co se týká spodní dílu, jsou tady nové kalhoty. Překvapivě na to, že tady toho pánského je strašně málo, tak je o násobek lepší. Boty budou pravděpodobně úplně ty stejné, ani to podle mě nemusím filtrovat, ale pro jistotu v aklid duši. Jo, úplně stejné velké, já mám velké boty, takže to, ok, tohle může být. Uděláme se na celkové outfity. Basketbalista. Dobře. Rychl styl. jo, pokud tohle je váš styl, tak jo. Mně to nějak ne to, nebere. Děti tady mají tuhletu soupravu, která, jako za mě, já musím určitě pochválit, jakou to má dobrou texturu, protože to fakt vypadá jako šustiákovka z 90. s těmi odpornými záhyby. Když by to šustělo ve hře, tak by to bylo naprosto perfektní, ale myslím, že takového detailu se dočkat nemůžeme. Máme tady i dokonce nějaký, jo, máme dokonce jeden předvytvořený, nebo možná i dva, dokonce i dva předvytvořené, dobře. A pro dívky tady potom je i tohleta tenisová souprava, kterou jsme maboci viděli i u dospělých. Stejně tak i děti zde mají klobouk a prosím pod klobouk mají i batule. To pokud byste se vážně chtěli podívat, tak můžeme. Tady máme jedno batule. Tady je. Jo. A protože teoreticky tohle je úplně všechno, co nám tahleta výbava nabízí a tahleta retro výbava, a tak je na čase to trochu zhodnotit. Mám pocit, že to, co předvedli, je trošku slabé. Hodně kusů oblečení, třeba tady tohleto mi přijde, že už ve hře máme, akorát lehce si pohráli s texturou. Osobně třeba mi se ten styl třeba nějak extrémně nezamlouvá, věřím, že někomu ano. Nicméně mi přijde špatné dát 23 kousků oblečení za stovku, 110 korun. To je opravdu až do nebe volající. A kdybych měl čistě hodnotit, říkám to oblečení, jo, klobouk vypadá v pohodě, jo, boty vypadají v pohodě, nějaký ten jeden, dva kousky se možná z toho použijou, ale za jeden, dva kousky já s prominutím nehodlám dát stovku. A to je jenom jedna výbava, my se podíváme na ty další dvě, které kdybyste si koupili dohromady, tak už se dostáváme na nějakou cenu přes 300, což už se pomaličku blížíme k ceně herního balíčku. Nyní nás čeká druhá výbava, ta se jmenuje Venkovská kuchyně, nebo Country Kitchen v angličtině, a společně s ní nám přibývá 15 nových předmětů nebo kousků do módu stavby a nákupu, protože tahle ta výbava se čistě zaobírá právě modem stavby a nákupu. Kuchyni, je to přímo v tom názvu. Opět tady nenajdeme nic jakby
exkluzivního, něco převratného. Ta výbava nemá v sobě žádný interaktivní předmět. Je to prostě opravdu čistě jenom kuchyňská linka a spotřebič, tak vezmu. A vy možná vidíte, že já jsem tady v modu stavby, a to proto, že společně s tím nám tady přibyla jedna nová tapeta. Jsou tady tohoto obložení v podstatě, které přichází v takových velice prapodivných barvách, ale dobře. Stejně s tím by tady měl být i ano, jedna nová podlaha. Já se vypnu grid, ať to lépe vidíme. A možná, že to tady tak smažem, ať se tu můžeme dát tu novou kuchyni. No a to, co my tady teď vidíme před sebou, to je všechno. To je všech 15 kousků. A musíme si uvědomit, že ta kuchyňská linka, i když teoreticky má 15 kousků, tak tím, že máme různé rohy a... já nevím, jak to na ní nazvat, rohy, jo, tady máme taky... bary a tak podobně a všechny různé styly, které se tím tvoří. Když třeba já mám tady tu skříňku, tak ona je přece jednou takhle, ale po druhé může být takhle velká, jak vidíte. Pak zase máme třeba ty malé a opravdu každé z toho, s každým s tím si vyhráli, takže každý vypadá úplně jinak, má jiné předměty jsou v něm, takže jako zase říct si úplně, že je to 15 a nic víc, by nebylo, buďme upřímní, by nebylo zase fair. A nicméně i tak jsou tady především dekorativní předměty, když to tak vezmu. Je tady jeden sporák, kdyby jsme byli dva sporáky, kdyby to byl třeba jeden upravený ve dvou variantách, stejně tak třeba tahle lednice, kdyby byla ve dvou různých variantách, ale bohužel pak jenom jedna jediná. A přece jenom tomu podle mě chybí prostě ještě něco, třeba nějaký odštěvňováč, mohla tam mít to mikrovlnka, aspoň ještě nějaký nový spotřebič, prostě nebo nová verze spotřebiče a tak podobně. Není, tohle je prostě opravdu vše, to co tady vidíte je komplet, a ještě aby to jakby tak nějakým způsobem vám ukázali, jakým způsobem by to mělo vypadat, tak tady k tomu přidali jednu předpřipravenou místnost, to je tady tahleta. My si ji sem možná vložíme, pokud někde najde místo, zkusíme na střechu, nám to vždycky vleze. A jako jako říct, že to vypadá špatně, to by asi nebylo úplně fair, my někde zmizli úplně, kompletně. Se stěnou by to možná bylo lepší, ale uvidíme to bez stěny, já bych možná třeba zkusil ještě jiné barvy, protože těch barvy je tam dost, třeba je ta žlutá, nebo vypadá o krapet lépe. Jako jde to, není to zlé, jde to. Pokud máte takový venkovský dům v Sims, tak tam se to bude perfektně hodit. Opět musím připomenout, jak rozličně vypadá ta linka nahoře. To se opravdu povedlo, to je na takový věc, kde musím říct, OK, that's nice. A my se dostáváme k třetímu, k třetí výbavě, a se kterou přicházejí tedy ty už zmiňované vysavače a množné číslo, opravdu množné číslo, protože není tady jeden, je tady jedno, není tady jeden, je tady více. A tenhle je první, bezdrátový výsavač prachový Elegant, společnosti Vícuc. Máme tam i nějaký popisek, šílený, naplňovač vysavače prázdný, takže tam mají sáček, nebo prostě naplňovač vysavače, nemenuje se to prostě sáček. Sáček do vysavače, ne. Ne, naplňovač vysavače. Disponuje hurikánovou patentovanou technologií. OK. A teď je vysavač Pinolov 5000 a nakonec Shikoshok a G7 tichý jako šepot. OK, máme tady hromadu vysavačů, jestli v této místnosti, v této bytě bude nějaký prach, tak to je nemožné. A společně s tím, aby to nebylo málo, tak si opravdu řekli, že když už děláme vysavače, tak ať jsou zajímavé, a tak tomu přidali tři nové, nebo dvě nové aspirace, tak se na ně podíváme. A ta nová aspirace se nachází pod místem a je tu bezchybná čistota. Tato semínka chce, aby její obydlí bylo čisté a vypadalo za každých okolností reprezentativně. Buďte hrdí na její čistoskvoucí bydlení, tito simíci touží po dokonalosti a libují si v tom, že mohou svůj bezchybně uklizený domov předvést hostům. A špičková špindí, tato semínka si libuje ve špíně a zaneřáděném obydlí a za každou cenu se snaží vyhnout uklízení. Prokrastinujte, vyhýbejte se domácím povinnostem, snižte své standardy a hledejte kreativní způsoby, jak
prosperovat ve špinavém prostředí, tak já jdám třeba tohle a naopak uděláme to takové tak trochu obráceně. A uvidíme, co teda ty aspirace ještě nového přinášejí, protože aspirace někde nemáme ani v rozšíření a ty tady v nějakém kitu za nějakých 110 korun najednou. Aspirace? Jak for real? Mě obecně celkem zajímá, co tady ty aspirace v sobě mají, takže tady třeba, když dáme tu špičkovou špindílu, tak jako odměnu za dokončení této aspirace. Máme tato siminka, už nedostává negativní nálevky z přítomnosti v zaprášeném nebo špinavém prostředí, nesnáší úklid a miluje špínu ve špinavém a hrozně špinavém prostředí, dostává spokojené nálevky, navíc má možnost navazat kontakt a přátelství se špínodémonky, no ty bych chtěl zažít. Ty bych to fakt viděl. A pokud máme města propra, rychlá a precizní simíci nebudou při úklidu dostávat negativní nádavky ani nebudou ztrácet zábavu. Simíci budou uklízet rychleji a také se při úklidu začnou soustředit. Pro dosažení maximální efektivity mohou také rychlí a precizní simíci používat interakce mocně vyčistit a mocně vysát. Nechat jídlo venku, aby se zkazilo. Čistit tři kuchyňské nebo koupelnové objekty, 3 hodiny luxovat, umít 3 talíře, vysypat koš. Jako jestli tohle je aspirace jako životní, tak dobře, ok, beru, každý to máme jinak. A jdem to zkusit, jo. A vysát kolem, vysypat vysavač, vybrat jako oblíbený vysavač, vylepšit, můžeme vylepšit, instalovat samonabíjecí baterii, titánové rotory, vaporizační puls, bezednou díru. Já bych chtěl instalovat bezednou díru, tomu vysavači. Ale údajně můžu umít i děti a vysávat, jo, fakt umím, ne, teď nechceme jít na Batu, Noro. Když budete připraveni zamířit na Batu, ne, ten Batu nás pak nezajímá. Tak jak to teda vypadá, ukažte to. Jo, jako nemusíte vysávat, no na úplně to stejné místo, to vám tak jako nějak moc. OK. A mám tu nálovku, čistoskoucí prostředí, stejný k solar, se cítí nabitý energii a inspirovaný čistoskoucím okolím. Přítomnost v prostředí, o které někdo dobře stará, pomůže si Nikovi solar být produktivnější a kreativnější a to v mnoha různých oblastech, dokud udrží věci v čistotě, bude při práci z domova. A učení se nových dovedností úspěšnější. Já převedu na aktuální situaci, jak vidím. Vždy aktuální jsem. A co, ona je špindíra, takže by to mělo teoreticky jako vadit. Nicméně, můžete si všimnout, jsem si hned všiml, jak jsme se na tadyhle ten pozemek dostali. A že tady občas tak probíknou takové hvězdičky. Jo, jakože to má asi jako představovat ten fakt, že je to tady fakt hodně jako čistý. Jako fakt hodně čistý. Nezůstane žádný prach, pečlivé luxování. To je všechno? Jako ti si mi stojí na místě, oni nechodí po té místnosti? Fajn. Dobře. Já tady teďkom tady aktuálně jenom tak lehce zašpinil, když si klikneme pořád na zem, tak tady máme nové možnosti a to dokonale vysát a zkontrolovat množství prachu. Jak jsem si všiml, tak ono to prášení v zovkách probíhá po patrech, to znamená, že v momentě, kdy kliknete vysát, tak se automaticky vysaje celé patro všechny místnosti, když si mix stojí na jednom místě celou dobu. Hele, nevysavej to tu, já se to snažím zašpinit. Toto patro je čisté, nablízkané prostředí s tímíky naplňuje soustředěním inspirací a té energii pokročí do dobré práci. Hele, ale ty nemáš, ty budeš mi dovoleno vysávat. Já mu to vysávače seberu. Přehodnotím, jak má tu náladovku, nebo to, tak on tady chce pořád nějak vysávat. Perfekcionistický zápal. Společně s tímhletím nastavení hry také přibývá možnost tohoto všechno vypnout. Když dáme si nastavení balíčku, zapnout systém prachu, pokud je tato volba zvypnutá, nebudou se v hraných domácnostech vyskytovat efekty související s prachem. No tak ono to nakonec nebylo vůbec tak složité. Ono to začalo jít do druhého patra. V ten moment jsem si všiml, že ta podlaha obecně je zaprášená. A to fakt. To jako mi docela překvapilo, že to opravdu není jen předmět, jak jsem třeba tady dole pomocí cheatu zaprášil, ale že ono opravdu, to vidíte na celé té podlaze, na celém tom patře. No a v momentě, kdy to opravdu necháte jak by dlouho, tak se objeví tihletí králíci. Tihletí chlupatí králíci. Prachový králít, prachíci, I don't know. A jde o to, že vám tady takhle budu skákat. Prachokrálíček, tak přátelští a tak rozkošní, ale taky strašně zaprášení. Možná vám sice pomohou najít pár stimulonů pod gaučem, ale bude vás to
bude vás to stát váš pořádek v domě. Míra spokojenosti neutrální. Fajn, oni jsou... Ti králíci jsou spokojení a nespokojení. Můžeme ho nakrmit prachem, zpřátelit se. Tento prachokrálíček není dost spokojený na to, aby se s vámi zpřátelil. S toho nakrmit prachem a pohladit, tak jdeme ho nakrmit prachem. Požádat prachokamaráda prachokrálíček o pátrání po pokladech. Tam je samé P, dívejte na to. Požádat prachokamaráda prachokrálíček o pátrání po pokladech. Kdo to překládal, tak se musel fakt jako bavit, nebo teda hodně nudit se, aby to přesnější. No, normálně prostě na něho mrdnul prach. No, dobré, no. Míra spokojenosti neutrální. Mu se zhoršilo... Hygiena se o tím zhoršila, nebo co se stalo? Opatrovatel králíčku krmením a hlezením praho králíčku udržuje simík sole praho kamarádíčky. Ale ještě víc těch zdroměnin. Ve své domácnosti maximálně spokojené. Jedná se sice jen o chromáče prachu, žmolků, srsti, vlasů a drobků, a které dohromady drží jen díky statické elektřině a trošku magie. Ale také jsou to užiteční členové domácnosti. OK. Už nemůžeme víc nakrmit? OK, jdeme ho zkusit poprosit o nějakou pokladu. Simík Solar právě od svého prahokrálíčka Norníka dostal užitečnou součástku k vylepšení. Máte krůce opravdu užitečně roztomilý chomáček prachu. What the fuck? Yep, součástka pro vylepšení sanitární techniky. Cool. Není tam teda další interakci, protože míru spokojenosti máme vysokou, že ho můžeme pohladit, takže on si ho nyní může takhle vzít do ruky. To je divné. Takže vřad se můžeme zpřátelit. Budeme ho dál krmit prachem a tak podobně. Z tu chvilku nám tady králík našel plambit, vzácnost vzácná, za 160 simulónů, takže můžete díky svým králíkům prachovým vydělávat, no to je naprosto úžasné. Nyní máme už tu možnost zpřátelit se. Ještě nám taky přinesl cizrnové makarony se sýrem. Určené pro vegetariány. Kvality výborné. Ježišmarja, fuj. Simík Solar se zpřátelil s prachokrálíčkem, jelikož o prachokrálíčka tak dobře pečovala, králíček si u něj připadá jako doma. Bude se chovat trochu jinak. Dokáže teď přežít v tom nejčistším prostředí a už nepřijde k úhoně, kdy se doma bude uklízet. Prostě a jednoduše už vám zůstane. No to prčic. Prachokrálíčci, se kterými jste se zpřátelili, se vám také odmění tím, že budou objevovat zácnější předměty a občas také někde najdu slušnou hromádku simulónu. A pořád můžeme zašlápnout. A nevím, jestli tam udělat nebo ne. Já bych tady zkusil teda vysát. Kdo má nějaký vysavač? Já jsem to dal tomu děcku. Pojď, má ti bude zlá. Tady už přichází, říká si fuj, co tu mám za odpad. Požádá to pomoc s úklidem. Zkontrolujeme množství prachu nejdříve. Tato patro je zaprášené, působí zabydleně a domácky si mít si tu rychleji vylepší vztahy a také je tu víc baví uklízení. Pokud se si mít si doklu nepustí, patro se časem zašpíní. Tak zlehka povysáváme. Jo, a je to fakt čisté, ale králík přežil. Takže není ho ten teda zašlápnout. Můžeme ho vysát. Nebo zašlápnout. Já s tím zašlápnout. To je totiž úplně... Normální, že zašlapujete králíky. To je prachokrálík, hele. Oh shit. Ten zvuk nesměl moc dobře. A je pryč. Ne, on je tady, on se přesunul jenom. On je zničit, fakt. Oni se nedělali srandu. No, tak já myslím, že jsme ho stejně nakonec ale vysáli, ne? Já vypadá docela pryč. Od prachu kamarádičku zase k prachu. Zmínka Emily dnes přišla o kamaráda, omagává svého padlého přítěla a něco čistí podlahy jsou pro ní alespoň malou útěchou. Ok, to je divné. Já myslím, že tam toho je mnohem ještě více, co se týká těch králíků. Samo nám to naznačilo, že můžou hledat hromádky simulonu pravidelně a tak podobně. Takže očividně to je docela zajímavý interaktivní předmět. A pak, že přichází jenom vysavače. Ne, nyní máte i králíky. Společně s tím mám pocit, že když ty králíky necháte jako být hodně dlouho být a budete se o ně starat,
tak vám zapálí celý barák. Což jsem viděl, no Urban Sems. Celá zajímavé. Jestli tam toho je víc, to já bohužel už nevím. Ale jo, tohle by teda bylo asi úplně kompletně všechno z tohohle videa. A je na čase si to tak trošku zhodnotit a možná asi i vyhlásit soutěž o tady tři tyhle ty výbavy. To znamená, čekají nás také tři vítězové. Fajn, kdybych měl čistě hodnotit a tady ten obsah, který nám přinášejí, tak je to dobrých, řekněme, 8 bodů z 10. A je tam toho, řekl bych, dostatek. Je tam nová kuchyně, to znamená nějaké prostě nové věci do modu stavby a nákupu. Přidali i hotovou místnost. Co se týká oblečení, tak to vypadá jakoby na kvalitně vytvořené kousky v základu. To, že je jich tam docela třeba málo, umůžu, to už je druhá věc, ale to si musí každý přebrat po svém, jestli tohle je něco, s čím souhlasí, co mu nevadí, s čím je prostě OK. Počím pes, že ty odpadky to fakt netuším. A pak to nakonec tady máme ty vysavače, které prostě asi chápu, že kdyby je dali čistě do nějakého balíčku, tak by nemohly být tak rozvinuté, ale máme kolekce, podle mě máme kolekce a to je ten největší problém. Já prostě nechápu, proč tohle to všechno nebylo spojeno dohromady. Proč prostě tam není pár kusů oblečení, pár kusů nábytku a ty vysvače a nebrali to prostě jako kolekci, která mám pocit, že se prodává za 10 dolarů. Je to opravdu tak kolekce, která, jak bych řekl, má podobné množství obsahu, v ten moment opravdu vychází na nějakých 10 euro, což je v přepočtu nějakých 260 korun českých. Pak tady máte tuto výbavu, kde dostanete pouze buď jeden interaktivní předmět, nebo řekněme jeden gameplay, jeden styl zaměření gameplaye, jednu sadu oblečení, jednu sadu nábytku, ale dohromady, kdybyste si to chtěli koupit, a tak ten moment za to dáte prostě nějaké 400, když to tak vezmu, nějakých 380, 390 korun, když ti vezmu, že jedno teda stojí 5 dolarů, v Evropě to je 5 euro, což je vlastně ještě trochu víc, takže to nějakých 120, 130 korun českých. A dát opravdu 130 korun českých za jednu tuhletu výbavu je naprosto šílené. A jak se už několikrát bylo zmíněno, to vypadá jako cash grab, já naprosto souhlasím, tohle je cash grab. Jak svině. Ta cena měla být nastavená někde v rozmezí 60 až 80 korun. A i když to přeženu, tak kdyby to stalo těch 90 korun, to řeknu ještě OK. Přece jenom my nemáme ceny převeden jakoby optimalizované pro náš trh. Jako jsme nejsme bráni jako rozvojový trh, tak tady ty ceny jsou úplně stejné třeba jako v Americe, nebo jako v Francii, Německu, Velké Británii a podobných trzích. Takže v ten moment opravdu je ta částka naprosto šílená, ale není to opravdu názor můj. Viděl jsem, že se to objevuje i na zahraničních stránkách, na Twitteru, tam to je naprosto šílené. I oficiální trailer má překvapivě víc dislikeů než lajků. A nechci se svést na té vlně, protože ještě jednou říkám, ten obsah samotný není zlej. A ta politika toho oceňování té ceny je hodně špatná. Nicméně to nic nemění na tom, že vy můžete mít naprosto jiný názor. A to mě spáně nezajímalo dole v komentářích. Tak utíkejte, napište mi to, co si o tom myslíte vy. A ten čas nám běží, jo. A mám taky pocit, že soutěž si přece jenom vyhlásíme v nějakém z následujících videí. Tak můj kanál nezapomeňte sledovat, přihlásit se k odběru a hodit like pod tady tohleto video. Jo, tohle byly tři nové výbavy
Bust the Dust, Country Kitchen a nějaký ten retro styl. Omlouvám, že je to tam takhle česko-anglicky, ale nevím už se české názvy teďkom. Co můžu třeba v budoucnosti říct, že o těch výbavách je to, že budou vycházet velice nepravidelně a budou v budoucnu vycházet pouze po jedné, ne takhle tři na jednou. A není pravidlem, že budem dostávat třeba čistě jen oblečení, že čistě nábytek v jednom. Mluvilo se třeba i o nějakém novém světě, možná v budoucnosti. Oni obecně uvažují, jakým způsobem by se dalo tady výbavy ještě využít, tak uvidíme. Doufám, že třeba trošku změní tu svoji politiku tady v tomhletom a dočkáme se trošku pozměněného stylu těch výbav. To nicméně už uvidíme v budoucnu, to už tady je zbytečné o tom polemizovat. Tak jo, mějte se krásně a u dalšího videa se na vás těším. Sůl.